29.43. To je nový ženský světový rekord na trati 10 km. V Praze ho v rámci Birel Grand Prix zaběhla Joycelyn Jepkosgei. Za ten rekord jsem moc ráda, ale zároveň jsem unavená. Byla to hodně tvrdá práce. Během trati, během závodu tam nebyl žádný problém, tam nebyla žádná komplikace a ano, věřila jsem si, že dosáhnu na světový rekord, protože jsem měla skvělý trény. Dařilo se i českým závodníkům. Eva Brabcová i Jiří Homolač si vylepšili svoje osobní rekordy. Byl jsem si teď svůj nejrychlejší čas, začátek byl strašně rychlý a pak jsme nějak zpomalili a nevím, ale jako jsem spokojen, protože jsem uprostřed maratonské přípravy a tohle je dobrý čas. Ze všech závodů na světě, co jsem absolvovala, tak Praha je jednoznačně nejlepší. Kromě profesionálních běžců se v závodě představilo i tisíce běžeckých nadšenců. Nechyběl ani starosta první městské části, který si troufal na čas kolem 1 hodiny. Já to běžím už po třetí a je to takový příjemný, že si člověk sám na sobě otestuje, jestli ještě fyzicky něco vydrží a myslím si, že těch 10 kilometrů, vzhledem k tomu, že jsem za mladá běhal na lyžích i maratony, tak si myslím, že těch 10 kilometrů ještě spolehlivě dám. Přijeli z partnerského města z Bamberka, také přijela zhruba skupina 25 lidí a přišli si sem zaběhnout. Starostu v běhu podpořil i celý tým Prahy 1. Praha 1 má svůj tým a pořád nás přibývá. Dneska nás běží dohromady s pánama kolem 30 a těch dám je o trošku víc, takže asi 17 dám z Prahy 1. Dneska se zaběhlo Adidas Woman Run. Světového rekordu se možná v Praze dočkáme i v příštím roce. Joycelyn Jepkosgei by totiž do budoucna ráda stlačila ženský nejlepší čas na desítce pod 29 minut. Lukáš Kubát, Televize Praha.